Tam jsi jak přidělaný na těch čarách. Ty vole, on normálně svítí. Je to možný. Ty krávo. Dobrý den, vydržte mi prosím vás chvilinku. Určitě. Ano, vydržte minutku. Jim to tam bliká jak debilům, nebo jim to dělá vole zvuk jak svině, já stejně si nevšimnu, že bliká, ty vole. To je zvláštní. Ty seš debil, fakt. Počkej, ale on nemá bez toho. Nechceš mi říct, že teďka zastavíš. Jsi ty čurák. Ty vole. Proč ho pouští, ty vole, po nás bych mohl je, po nás by jeli oba dva. Já je taky pouštím, ale ne, když za mnou nic není a oni můžou jet. Ty pičo.